Dobrý den, já vás tady vítám od nás z Průšalabu, jmenuji se Alex, jsem lektor 3D tisku a dneska si povíme něco o 3D tiskárně, o tom, jak ty 3D tiskárny tisknou a popřípadě, jaké je využití pak v reálném životě, to si můžete přesně na těch 3D tiskárnách vytisknout. Nejdříve vás seznámím s náplní tohoto školení. Nejdříve se seznámíme s tou technologií, potom vám popíši ten proces toho 3D tisku, který každý 3D tiskář musí zvládnout, aby právě si mohl něco vytvořit. No a na závěr tady máme prostor pro otázky. My jsme spojeni právě se členy tohoto školení přes Google Meet, takže členové se mě pak mohou zeptat na nějaké otázky, které by je třeba zajímaly. Tak, já se přepnu teďka na tu kameru. Přesunu se sem a ještě si vezmu takhle myš a podíváme se tedy na ten 3D tisk. Nejdříve bych vám ten 3D tisk vysvětlil. Těch technologií 3D tisku je více. Technologie, na které pracuje tady naše 3D tiskárna, se jmenuje FDM. V překladu to znamená Fused Deposition Modeling. A celá ta idea spočívá tedy na tavení toho plastu, který je navinutý tady na špulce, kterému se říká filament. Ten materiál je roztaven tady v té tiskové hlavě a ta tisková hlava pak ten model tvoří na tiskovou podložku. Nejdříve ten model, předtím než ho nahrajeme do tiskárny, nejdříve ho rozřežeme na jednotlivé díly a na jednotlivé vrstvy a ty vrstvy pak ta tiskárna vykresluje na sebe. Takže toto je hlavní právě idea toho 3D tisku. Teď se dostaneme k tomu samotnému využití. Jak už vidíte, rozdělil jsem si to tady do nějakých skupin podle toho využití. První skupina je využití v průmyslu, kdy si třeba nějaký ten designer, který pracuje na nějakém projektu, na nějakém modelu, který by pak chtěl vyrobit, tak většinou právě se ten 3D tisk využívá k výrobě prototypů, protože vy můžete mít 3D tiskárnu vedle sebe v pokoji, nemusíte ten model nikam posílat, stačí opravdu jenom, abyste si ho z toho počítače nahráli na tiskárnu, tiskárna vám ho vytiskne, vy si ten model můžete pak prohlédnout a podle toho reálného 3D modelu můžete pak něco popřípadě změnit v tom vašem programu. Další využití je personalizovaná výroba. Znamená to tedy, že já jako tvůrce si můžu vytvořit vlastní modely. Třeba tady toto je, tady mám třeba šablony, geometrické šablony. Napadlo mě to, když jsme ve škole probírali geometrii, tak pomocí této šablonky jsem si velmi rychle třeba rýsoval ta geometrická tělesa. A nebo další věc, je to také už velmi dobrý tip na dárek. Já vám to jenom ještě takhle prohodím, ať to vidíte lépe. Tak. Tomuto modelu se říká lithoplane. Je to fotografie, která je právě promítnuta do tohoto 3D modelu. Já když si z druhé strany takhle nasvítím na tu lithoplane, tak tam vidíte, že opravdu ta fotografie se vám promítne. Ono tady, já jsem docela osvětlený, takže to není úplně dobře vidět. Ale když se podíváte na tu strukturu toho modelu, tak tady právě ta fotografie je. Já si uklidím tady tu první skupinu. No a další využití 3D tisku je tisk funkčních objektů. Tento model možná znáte. V současné době je tisknutý docela často. Je to náš ochranný štít, který se zejména používá v tom zdravotnictví. A hlavní součástky jsou právě ty tištěné díly na té 3D tiskárně. Výhoda právě toho 3D tisku, to je asi ta jedna z těch největších výhod, je to, že je opravdu rychlý. To znamená, že my vymyslíme v rychlosti nějaký model a nahrajeme ho na tiskárnu a do nějakých 5 hodin můžeme mít hotový model. Zatímco kdybychom to vyráběli tou standardní metodou, toho vstřikolisu, tak nejdříve vy musíte vytvořit nějakou formu, do které se pak vstřikuje ten plast. A samozřejmě ta výroba vstřikolisu je o mnohem dražší a trvá právě déle. Zatímco
ta technologie toho 3D tisku je mnohem rychlejší. Takže díky 3D tisku jsme mohli právě reagovat na současnou situaci velmi rychle a už za týden už jsme měli vytvořeno tisíce těchto štítů. Další model takového malinkatého svěráku, já třeba osobně si tisknu nějaké pořadače do dílny nebo právě do pokoje, kde se na stůl, kde si třeba tisknu různé držáky na propisky a tak dále. Toto je právě jeden příklad z těch modelů, které si můžete pak vytisknout třeba do dílny. Další je třeba tady takováhle píšťalka, to je model, který opravdu funguje. Já do ní teďka foukat nebudu, abych vám nerozhodil to audio, ale opravdu funguje ta píšťalka. No a poslední model, to je tady ten model, který jsem tiskl pro zdravotnické zařízení. Toto je kanila a právě mě oslovili, zdravotníci mě právě oslovili, jestli bych nemohl vytisknout nějaký takový špuntík, který by se tam hezky takhle hodil. Takže to je další právě výhoda toho 3D tisku, další využití. No a poslední skupina těch modelů jsou takové okrasné předměty. Je to asi nejčastější typ modelu, který se tiskne v současné době. Mám tady například Lego kostky, ty se také dají vytisknout na 3D tiskárně. Výhoda právě pro nějaké kutily, kterým třeba chybí specifické Lego kostičky, tak se je mohou vytisknout takhle na 3D tiskárně. Je to rychlejší a samozřejmě mnohem levnější. Dále tady mám pak nějakou lodičku, zase nějakého lvíčka, to jsou všechno takové modely na poličku. Také tato chobotnice je taková speciální v tom, že je vytištěná z flexibilního materiálu, takže tady ta chapadla se opravdu dají hezky ohýbat, jsou takhle flexibilní. Potom tady mám objekt, který je to ložisko, které jde právě vytisknout jenom na 3D tiskárně, kde byste vytiskli jednotlivé díly, tak už byste ho právě dohromady nesložili a vidíte, že se dá takhle s ním hezky točit. Takže to máme využití toho samotného 3D tisku. A nyní vám popíšu tu naší 3D tiskárnu Prusa i3 MK3S, ale ještě vám tady ukážu tu strukturu toho FDM tisku. Když se podíváte na ten obrázek, tak tady máme nahoře tu tiskovou strunu, tady máme trysku, která je právě nažhavená na tu tavící teplotu a tady už máme hotový model. Já nás právě překliknu tady už na tu naši tiskárnu hlavní. Hlavní část je tady ten náš filament, to je ta naše tisková struna. Ta je zavedena do extrudru, neboli tiskové hlavice, kde je právě roztavena ta tisková struna a zároveň je tímto motorkem protlačována skrz to tiskové ústrojí, tedy tu roztavenou trysku. Tady dole pak máme tiskovou podložku s tiskovými pláty. Ta tisková podložka je nahřívaná a tady máme pak, kolegové mě tady upozorní, tak teď to vidíte lépe. Tady mám tiskové pláty, naše firma vyrábí více druhů těch tiskových plátů, hrubý a hladký. Jaký je mezi nimi rozdíl? Hlavní rozdíl je v tom, že ta struktura toho tiskového plátu se vám promítne do toho vytištěného modelu. Takže kdybych tiskl tady na té hrubé podložce, tak samozřejmě ten spodek toho tištěného objektu bude pak hrubý, u toho hladkého objektu bude zase hladký. Většinou se lidé také ptají na přilnavost. Obecně je mnohem lepší ten hladký povrch, protože samozřejmě tam máte hladkou plochu a na tu hladkou plochu se lépe vlastně ten model přilepí. Tak, jdeme teď dále. Já vám popíšu ten proces 3D tisku, ale koukám, že tady máme nějaký problém se... Jo, ne, nemáme, super, se zrcadlovkou. Ne, počkat, máme, to se omlouvám.
Ne, dobrý, super, super, všechno běží tak, jak má. Se omlouvám, to je právě naše premiéra. Tak, tady už máme ten proces toho 3D tisku, který musí každý ten 3D tiskař podniknout, aby měl nějaký hotový model. Začínáme s 3D modelem. Ten 3D model si my buď to stáhneme z internetu, což je mnohem jednodušší, doporučuji právě každému začátečníkovi, aby si nejdříve ten model stáhnul. No a poté máme možnost i ten model si navrhnout. To už je právě pro ty pokročilejší uživatele. Ten model potom nemůžeme nahrát do 3D tiskárny, protože máme více 3D tiskáren na světě, není jenom právě ta naše Průša tiskárna, je jich více a každá tiskárna je jinak velká. Takže bychom samozřejmě nebyli schopni právě vytvořit nějaký univerzální soubor, který nahráme kamkoliv. Proto to musíme poslat do sliceru. Slicer, jak už název napovídá, je program, který nařezává ty modely na vrstvy, jak už jsem řekl. Dále, jak vidíte na tom obrázku, tak si můžete nastavit i různé parametry toho samotného řezání toho modelu, protože se do modelu ještě vytváří nějaké podpěry, nějaká výplň a tak dále. To je potom právě předmět, o kterém budeme pak hovořit v tom pokročilém školení. No, ten slicer nám vytvoří toolpath, což je sekvence pohybu tiskárny. Je to soubor, který nahrajeme do tiskárny a v tom souboru se nachází pokyny pro tu 3D tiskárnu, co má právě udělat. Poté už jenom nahrajeme ten náš objekt do 3D tiskárny, zmáčkneme tisk a veškerou práci pak tiskárna udělá za nás. Takže to je právě ten proces toho 3D tiskárnu. Proces toho 3D tisku. Tak, teďka se přesuneme do sliceru. Já tady mám už tedy ten hotový nějaký model. Toto je náš slicer. A já jsem si sem připravil právě jednoduchý model, model píšťalky. Nacházíme se v Průša sliceru, je to slicer, který je právě vytvořen přesně pro tu naši tiskárnu. Máme tady předdefinované profily, takže je to právě mnohem jednodušší pro ty uživatele zacházet s tím programem. Ten model si tady mohu jednoduše takhle hezky pohybovat s ním po té tiskové podložce. Mohu jich samozřejmě vytisknout i více najednou, takže tady můžu tisknout píšťalky hnedka tři. Tak, mám tady píšťalku, nastavím si tady pak nějaké ty parametry. Začátečník potřebuje znát odpověď na 5 otázek, aby byl schopen rozchodit právě ten 3D tisk. Veškeré tyto parametry pak popíšu a řeknu vám nějaké tipy, jak to nastavit v dalším školení, v tom školení pro ty pokročilé 3D tiskaře, takže se rozhodně podívejte i právě na to. A já už teďka kliknu jenom na to slajsování a jak vidíte, tak ten Průša slicer se mi přepnul do režimu pro zobrazení pro 3D tiskárnu. Tak to vypadá ten model, který jsem si stáhl z internetu. Vidíte, že je právě takhle hezky zaoblený a má takhle celý ten tvar. Zatímco když si přepnu do režim náhledu, tak tady už vidíte, že ten model je rozřezán na jednotlivé vrstvy a připravený pro tu 3D tiskárnu. Takže tady, když si posunu ten slicer, tak tady vidíte ty jednotlivé vrstvy, jak je z nich složen. No a teďka už jenom potřebuji vytáhnout z 3D tiskárny SD kartu. Tady mám takhle SD kartu. Tu si vložím do počítače a ten model si tam právě vyexportuji. Už tady mám píšťalku z minula, kterou jsem si tady testoval, tak dám tady uložit, připíšu ten původní soubor a vytáhnu si tady SD kartu, nahraji do 3D tiskárny. Tak. Nahraji právě do 3D tiskárny. Tak, já si ještě zvolím předehře. A samotný, normálně bych teď zaváděl ten materiál už tady mám zavedený.
Teďka už jenom stačí zmáčknout tady to tlačítko. Ještě vám tady mohu vysvětlit to menu. Tady mám informační nabídku. Zobrazuje nám tady právě teploty. Teploty tady v extruderu a teplotu vyhřívané podložky. Dále tady mám pak nastavení rychlosti a zároveň údaje o nějakém tom modelu, který se tiskne. Teďka momentálně žádný netisku, jenom si nahřívám 3D tiskárnu. Když zmáčku tlačítko, tak se pak dostanu do tady hlavní nabídky, kde už tady mám možnosti předehřevu. Předehříváme tiskárnu, abychom vyndali nebo zavedli ten materiál. Dále potom tady mám možnost tisku z SD karty, který zvolíme za chviličku. A poté tady mám nějaké kalibrace nebo nějaké nastavení, to už si pak právě v tom, do té nabídky se pak dostávají uživatelé, které si tu 3D tiskárnu třeba sestavili, tak tam mají různé nabídky na tu kalibraci. Tak já zvolím teď tisk z SD karty, zvolím tu naši píšťalku a tady už se nám změnily údaje pro nahřátí té tiskárny a dále pod tím mám tady zbývající čas, informace o tom, co právě tiskárna dělá, zahřívá bed. Bed je tady jiný název pro tu vyhřívanou podložku. A každou chvíli bychom měli začít tisknout. Poté, co začneme tisknout, tak se tiskárna takzvaně vyhomuje, to znamená, že se přesune na souřadnici 000. Poté si vyměří vzdálenosti mezi tady tím tiskovým plátem a tím tou tiskovou hlavou. Proč to ta tiskárna dělá? Je to z toho důvodu, že ta tisková podložka není úplně rovná. Samozřejmě, že jsou tam nějaké miniaturní nerovnosti a ta 3D tiskárna se to snaží právě vyrovnat tím, že si vyměří jednotlivé body. A když například, dejme tomu si, tady nastaví, tady si vyměří jednu výšku, tady si vyměří druhou výšku, tak ta tryska, to je právě ten poslední díl, který to je právě ta tryska, kterou opouští ten tiskový materiál, tak ta, aby místo toho, aby se pohybovala takto rovně, tak ta tiskárna se snaží vyrovnat ty nerovnosti, aby právě ta první vrstva, to je ta nejdůležitější vrstva toho našeho modelu, aby byla hezky přilepená k té tiskové podložce. To je právě, jak už jsem říkal, jedna z těch nejdůležitějších věcí. Pokud se nám nepřilepí správně ta první vrstva, tak se nám může stát, že v průběhu tisku se nám ten náš model odlepí a my už pak nejsme schopni ten 3D tisk restart, 3D tisk nějak opravit, musíme ho právě restartovat. Teďka právě tiskárna si vyměřuje ty vzdálenosti od té tiskové podložky a za chvilku by měla začít s tiskem. Poté co, předtím ještě než začne tisknout ten náš model, tak si tady udělá takovou linku. Ta linka slouží k očištění té trysky a k vyrovnání tlaků v té trysce. A teďka už právě za chviličku začne tisknout tu první vrstvu. Tak se na to můžeme podívat. Tak to byl takový proces toho 3D tisku v rychlosti. No a teďka, protože nemáme právě moc času na nějaké podrobnější školení toho, jak funguje právě ta tiskárna a nějaké ještě podrobnější informace o tom, jak slajsovat, tak bych vás chtěl odkázat na stránky, kde se ty informace právě dozvíte. První zdroj je kniha Základy 3D tisku od Josefa Průši. Je to knížka, je to e-book, je zdarma. Jediné, co potřebujete, je zadat právě váš e-mail na to, abychom ji vám mohli poslat na e-mailovou adresu. A máte tam právě veškeré základy, o kterých já mluvím na školení. Máte tam popsáno, jak funguje ta technologie,
A je to právě moc, moc hezky zpracované, máte tam takové, máte tam obrázky, je to super právě zdroj informací o tisku. Další takový hlavní zdroj je YouTube. Mnoho youtuberů se věnuje právě tomu 3D tisku a máte tam mnoho tipů, jak tisknout. Takže to byl hlavní zdroj, kde jsem se já právě vzdělával, když jsem začínal s 3D tiskem. Tady pak mám ještě Prusablog, blog.prusaprinters.org. To je náš firmní blog, kde najdete různé zajímavé články o tom, co se třeba děje u nás ve firmě. Tady konkrétně máme článek o tom, že jsme vydali nový firmware pro naši tiskárnu. A máte tady i zajímavé tipy, například jak třeba skenovat objekty pomocí foťáku, který máte v telefonu. Máte to tam moc hezky právě rozebrané, popsané, takže tam se dočtete a najdete nějaké zajímavé články. Dále potom naše firma má i vlastní YouTube kanál Prusa 3D by Josef Prusa. Zde zase najdete nějaké zajímavé informace o tom, jak ale nejenom o 3D tisku, ale o tom, jak upravovat nějaké 3D modely, a zase doporučuji také navštívit. No a další stránka, kterou pro vás tady mám připravenou, je stránka prusalab.cz. Zde bych vás chtěl nalákat na naše členství Prusalabu. Je to členství Starter Pack, stojí právě jenom asi 100. A v tomto členství právě máte 24 hodin tisku na 3D tiskárně. Kdybyste třeba uvažovali o nákupu naší 3D tiskárny, tak vám doporučuji si zařídit právě toto členství, kde vás právě já ještě proškolím předtím, než si můžete vytisknout tady u nás něco na těch strojích, tak tomu dostanete i školení a můžete si pak ty stroje osahat, sami si na tom i něco vytisknout a na tom právě poznáte, jestli vás to baví, nebo jestli byste třeba chtěli zkusit něco jiného, protože jelikož jsme komunitní dílna, máme tady i jiné stroje, hlavní ten nejvíce využívané stroje jsou ty naše 3D tiskárny, ale dokonce tady máme i laser. Laser je zařízení, pomocí kterého můžete řezat třeba různé plexiskla a tak dále. Třeba hlavně to plexisklo, které mám třeba na těch štítech, tak se řezalo právě na tom laseru. Je to asi jedna nebo druhá z těch nejvíce využívanějších, druhý přístroj, který je nejvíce využívaný tady u nás v Prusalabu. Takže dále tady máme i šicí stroj, který je plně automatizovaný, takže si do něj můžete nahrát nějaký program, který vám bude ovládat ten šicí stroj. A máme tady Electrolab a tak. Můžete se podívat na předešlé video na stream na našem Facebooku, kde tady právě náš kapitán Ondra provede právě celou naší firmou a zároveň i naším Prusalabem. No a teďka ještě ty tipy k tomu, jak tisknout, nebo respektive kde byste si sehnali ty 3D modely. Máme tady i vlastní databázi prusaprinters.org. To je databáze těch modelů. Ty modely jsou, všechny modely jsou zdarma, takže se můžete. Tady máme zrovna třeba ty zakladače na roušky. Je to tady velmi hezky členěné do kategorií, a mezi kterými si právě každý vybere. Těch databází máme více. Druhá z těch nejvíce využívaných databází je tady databáze Thingiverse, která asi podle mého obsahuje co nejvíce těch modelů, které si můžete vytisknout. No a jenom jediná nevýhoda, kterou jsem zaznamenal zatím z používání této databáze, je tady ten vyhledávací engine. Většinou to nevyhledává právě přesně to, co myslíte, takže to musíte občas obejít i přes Google vyhledávač. Další databáze je třeba My Mini Factory. Což je databáze, která zase obsahuje hodně modelů. Většinou, když mám nějaký nápad
a chtěl bych si ho vytisknout, tak nejdříve hledám právě na internetu, jestli už někdo neměl ten samý nápad přede mnou, abych já nemusel ztrácet čas s tím navrhováním toho objektu. A je většinou dobré si právě to klíčové slovo vložit do několika těch databází, protože přece jenom ti autoři nenahrávají úplně všude ty modely, většinou mají oblíbenou databázi, kam oni si to nahrají a vy to pak právě musíte najít i najít takhle přesně. Většinou taky samozřejmě funguje i to, i ten vyhledávač Google. Takže toto byly asi ty tři pro mě nejvíce využívané databáze. Samozřejmě, že jich je na internetu mnohem více, toto jsou ty tři nejvyužívanější. No a teďka bych se už dostal k těm našim otázkám. Otázkám tady od těch členů toho našeho školení. Koukám, že mi to tady úplně nefunguje, takže já přepnu právě jenom na sebe a poslechnu si tady vás. Sakra, doufám, mám tady trochu ozvěnu. No, nevadí. Teďka členové v té naší skupině Google Meets se můžou přihlásit s nějakými otázkami. Takže kdokoliv máte otázku, zapněte si mikrofon a ptejte se. Pokud teda nějakou otázku máte. Koukám, že zatím nikdo, tak se můžeme podívat právě ještě na chat, protože jak tak koukám, tak tady máme další otázky. První otázka je, jak je to s přesností tisku? Předpokládám, že nelze dosáhnout hladkých stěn. Přesnost, já si vypnu ten reproduktor. Přesnost 3D tisku, ano, je pravda, že jak vrstvím ten 3D, ten samotný model po vrstvách, tak tam vznikají právě nějaké nepřesnosti. Samozřejmě ale výhoda je, že vy si ten 3D tisk pak můžete upravit, říká se tomu post-processing, takže tady k tomu procesu 3D tisku patří ještě právě jeden další krok a to je post-processing. To znamená, že vy, jak máte ten vlastní model, tak ho upravíte. Většinou nejdříve smirkovým papírem si ty stěny toho 3D tisku zahladíte, používá se na to pak nějaký plnič a poté ještě pak nějaký spray, nějaká barva ve spray. Třeba takto kolegové pak upravují ty výtisky pro zákazníky, když tady máme nějaký zakázkový tisk. Ten výtisk z té tiskárny se zahladí a poté se právě nastříká barvou. Samozřejmě, že přijdete o nějaké ty menší detaily, ale s tím se holt musí právě počítat u této technologie toho FDM 3D tisku. Máme tady jinou technologii SLA, která je právě mnohem přesnější, ale jak já říkám, každá ta technologie se hodí na něco. Kdybychom si tiskli tady právě ty nějaké ty modely, třeba na tu poličku, nějaké ty větší objekty tou technologií SLA, tak bychom se třeba nedoplatili. Takže hladkých stěn úplně dosáhnout nejde, z té samotné tiskárny musíte si pak ten model upravit. Další otázka. Martin se ptá na tiskové materiály, jestli existuje nějaký tiskový materiál použitelný v akváriích, to znamená odolný ve vodě, a to i dlouhodobě. Materiálů máme samozřejmě více, neexistuje jenom jeden materiál, máme jich tak velikou škálou, jak barev, tak i typů. První nejvíce využívaný materiál je materiál PLA, který je vytvářen ze škrobu, je ekologicky odbouratelný, ale ve speciálních kompostérech. No a ten materiál je právě převážně na nějaké modely, myslím tím okrasné předměty. Poté máme klasické PETko. PETko asi všichni znáte. Je to materiál, který se hodí na spíše odolnější předměty. A máme pak i další druhy. Dokonce máme i speciální materiály.
to jsou různé kompozity, takže můžete tisknout i ze dřeva, z nějakého kovu. Samozřejmě, že ten výtisk nemá pak vlastnost toho kovu, ale vypadá, jako kdyby byl z toho kovu. No a konkrétně k té otázce, jestli se dá materiál použít v akváriích, dokonce jsem viděl i projekt, kde nějaký student požádal tiskaře ze celého světa, jestli by nevytiskli část útesu, který by se pak, jsou to vlastně takové cihly, stavební materiály, které když se dají dohromady, tak tvoří pak korálový útes. A celá idea tohoto projektu je obnovit korálové útesy právě v mořích. Takže ano, existuje materiál, který je použitelný v akváriích. Může to být klidně i to PLAčko, které právě, které sice není tak moc odolné, ale zase je vytvořené z toho škrobu. Pokud chcete materiál, který vám opravdu vydrží a je vodotěsný, tak je to to PETko. Tak, další otázka je od Petra. Jaká je stabilita vytisknutého materiálu a jeho odolnost UV a teplotě? Třeba například odolnost toho PLA materiálu je poněkud horší oproti těm ostatním materiálům. Je to zejména z toho důvodu právě, on ten materiál je velmi dobrý pro 3D tisk. Opravdu cokoliv tomu dáte, tak to vám právě vytvoří přesně tak, jak vy jste chtěli. Nevýhoda je, že už při 60 stupních Celsia se ten materiál tak jako spíš rozpouští. On se rozpouští. Jenom se mi například stalo, že jsem měl vytištěnou takovou pružinku a nechal jsem ji právě na palubě auta v létě. A když jsem se pak po hodině vrátil, tak z té pružinky byla taková hrouda. Takže u toho PLAčka, pokud chcete mít odolné, teplotně odolné materiály, tak ten PLA materiál bych zde nepoužíval. Materiál PET je poměrně odolný, ten by měl zvládnout vyšší teploty, než je třeba těch 60 stupňů Celsia. Dále potom bych mohl doporučit ten nový materiál PC Blend, který jsme teďka právě představili, Prušament PC Blend, který by měl mít největší odolnost zatím z těch našich Prušamentů. Takže pokud chcete opravdu materiál, který je odolný a chcete to použít chcete mít nějaký mechanický model, doporučuji vyzkoušet ten polykarbonát. A odolnost UV, většina těch materiálů by měla být odolná. Tuším, ABS-ko právě nebylo, proto ho nahradil ten nový materiál ASA. U toho mám právě potvrzeno, že je odolné vůči tomu UV záření. Takže pokud byste chtěl vytisknout nějaký model, který si pak chcete vystavit někde venku, na které bude to UV záření z toho sluníčka, tak doporučuji použít ASA materiál, který je odolný jak teplotně, tak i vůči tomu UV záření. Další otázka od Tobiáše. Dobrý den, jak je to s podporou, aby se model nerozpadl? Právě s 3D tiskárnou nemůžeme vytisknout úplně všechno. 3D tiskárna nám nezvládne převisy více jak 55 stupňů. Pokud máme převis, dám jednoduchý příklad, pokud bychom si chtěli vytisknout takové L-ko, tak když nám tiskárna tiskne a začne nám tisknout právě do prostoru, tak se celé to L-ko takhle rozpadne. Proto my pod něj generujeme podpory. Podpory jsou takové lešení, které podepře ten náš výtisk. A ty podpěry samozřejmě pak odtrhneme. Záleží opravdu model od modelu. Ze začátku doporučuji převážně tisknout ty objekty z toho internetu. Tam pak ještě dokonce i autoři píší, jestli právě navrhovali ten model s tím, že pak ten koncový uživatel si tam zapne ty modely nebo ne. Takže když nevíte, jestli zapnout modely, podpěry, tak doporučuji se právě podívat na stránku toho objektu a tam většinou úplně dole je napsáno supports, yes or no. Tak to je taková pomůcka, jestli ty modely zapnout nebo ne.
Pardon, podpěry. Poté, když máte nějaký vlastní model, tak tam opravdu musíte mít vysledované, jak se ta tiskárna chová, jestli co si právě vy jako designer můžete dovolit k tomu, aby vám to ta tiskárna vytiskla. Takže to je spíše o té zkušenosti. Samozřejmě na internetu najdete mnoho videí, které vám přiblíží to chování té tiskárny, ale samozřejmě nejlepší je ta vlastní osobní zkušenost. Tak se podíváme na další otázku. Jak je to s odmaštěním podložky před tiskem? Ano, na to jsem úplně zapomněl. To se omlouvám. Já jsem měl tady tu podložku vyčištěnou. K odmaštění podložky, tak, děkuju. My používáme izopropyl alkohol. Izopropyl alkohol mám tady. Jo. Já si vás jenom takhle přepnu. Tak. Samozřejmě na to jsem úplně zapomněl, to se omlouvám. Předtím, než dáme tisknout ten model, tak musíme, tak jelikož na tu podložku já různě sahám a mám umaštěné prsty, nebo například, když mám tiskárnu, která mi leží na stole, tak na ní samozřejmě padá prach, musím tu podložku nějak vyčistit, aby se ty modely hezky právě přilepily. Tady u té podložky tu nějak nemusím pak připravovat, myslím tím nějak nanášet nějaké lepidlo, to je pak u nějakých těch specifických materiálů, je dobré si pak přečíst nějaké informace, jak se ten materiál chová. Ale například u toho PLAčka už já nepotřebuji nanášet nějaké lepidlo. Potřebuji jenom odmastit tu podložku. My tady používáme izopropyl alkohol. Izopropyl alkohol je v podstatě dezinfekce. Je to alkohol, který se ženete v lékárnách. Ale stačí právě jenom nastříkat na tu podložku a očistit, setřít právě takhle tím hadříkem. A mám už připravenou podložku. Předpokládám ale, že většina z vás izopropyl alkohol normálně doma nemá. Tak další tip je použít jar s vodou. Stačí normálně nanést jar, pořádně namydlit tu podložku a poté jenom ten jar spláchnout vodou. A z mých vlastních zkušeností většinou i ten jar byl mnohem účinnější než ten izopropyl alkohol. Stalo se mi dokonce to, že jsem pomaličku tu podložku úplně ponořil do toho izopropyl alkoholu a nepodařilo se mi ji odmastit. Tak jakmile jsem tam pak aplikoval ten jar s tou vodou, tak už se mi ty výtisky právě přichytily. Takže kdybyste někdo měl doma tiskárnu, neměl izopropyl alkohol, doporučuji mezi tím používat právě tu metodu odmaštění s tím jarem. Takže tak právě na tu podložku. Podíváme se na další otázku. Jo. Já nás ještě přepnu takhle. Občas se mi stane, já musím takhle prohodit ještě. Občas se mi stane, že se modelu propadne horní strana, když nastavím bez výplně nebo spodní, například břicho u vlka. Ještě k těm modelům. Ty veškeré modely tiskneme s nějakou výplní vevnitř. Kdybychom tiskli model s maximální výplní, to znamená, že vevnitř by byl jenom ten plastový materiál, tak bychom docela plácali ten náš plast na té cívce. Proto ten slicer má možnost nastavit výplň. Výplň je takový vzor, který se nám generuje do toho tištěného modelu. Samozřejmě ve sliceru si můžete nastavit hustotu toho vzoru, dává se v procentech. A samozřejmě čím vyšší hustota výplně, tím odolnější je pak ten samotný model. Ale u takto okrasných předmětů je zbytečné generovat maximální nebo nějakou větší výplň. Obecně, když už jste se teda ptal na to, jakou výplň použít, tak aby se vám horní část modelu nepropadla,
Většinou nějaké to minimum je nějakých 20%. Můžete zajít i do extrému nějakých 15%, ale to pak záleží zase na dispozicích toho modelu. Opravdu většinou je to o té zkušenosti, ale ze začátku doporučuji minimum 20%. Pokud chcete mít pak nějaké odolnější objekty, můžete právě přidat trochu více té hustoty té výplně. Ze zajímavosti třeba i ty naše tištěné modely právě na té tiskárně mají v sobě nějakou výplň, nejsou úplně s plnou 100% výplní. Používáme to právě, abychom ušetřili čas, protože čím méně výplně, tím méně těch linek, které kreslí ta tiskárna. Takže i ušetříte tím i čas, i materiál. Takže zejména proto právě volíme menší hustotu výplně u těch objektů, kde to třeba není úplně nutné, jako třeba tady to tlačítko nebo tady ten držák toho displeje. Ty mají právě nižší výplň. Další otázka je, pokud chci vytisknout dutý model, jak to udělám? Pokud chcete mít vytisknutý dutý model, musíte si nastavit nulovou výplň. Ale jak už jsem říkal, záleží na dispozicích toho modelu. Třeba tento lev je vevnitř dutý, má nulovou výplň, ale musíte si právě dát pozor na ty převisy. Tady ty převisy u toho lva jsou ještě zvládnutelné tou tiskárnou, takže se nám nijak nepropadne do sebe, ale kdyby jsem měl třeba nějakou jednoduchou kostičku, tak ta tiskárna nám normálně vytiskne právě ty hrany té kostky, ale už tu horní část, u té horní části horní vrstvy už se nám začíná propadat právě ta horní vrstva, protože se nemá o co opřít. Takže ty podpěry vlastně slouží, ta výplň slouží vlastně jako podpěra toho plastu zevnitř. Tak, a já koukám, že už právě náš čas vypršel, takže vás mohu v krátkosti seznámit s tím pokročilým 3D tiskem, nebo čemu se budeme věnovat v tom druhém školení, pokročilý 3D tisk. Zaměříme se na Prusa Slicer, budeme předpokládat, že teda už ten model máme stažený nebo vytvořený, nahrajeme si ho do našeho Prusa Sliceru, já vám pak popíšu ty jednotlivé proměnné, které si pak ten uživatel musí nastavit, aby byl schopen právě tisknout. A kdo ví, možná pokud nám zbyde nějaký čas, můžu vám ukázat pak i to menu, nebo popřípadě odpovědět i na nějaké otázky. Určitě jich bude mnoho, protože je tam právě mnoho těch proměnných, mnoho věcí, na co se právě pak zeptat. Takže za malou chvíli, asi za nějakých 15 minut tuším, zase zapnu livestream a povíme si něco o tom pokročilejším 3D tisku, tedy o tom Prusa Sliceru. Tak jo, tak se mějte a za malou chvíli se uvidíme.